lidi, natáčím. Ano, natáčím. Moc se omlouvám, že používám Camtasiu, ale to je úplně jedno. Teď si ukážeme, dáme si sem takhle radio.cz. Tady máte Rádio online a tady máte radio.cz, tak to si klikněte. Tady kliknete na registraci. Cool, to se mi páči. Název rádia bude třeba Delta Radio. Jo, Delta Radio zkouška. Ne, to ne. Popis žánra. Nic. Jméno uživatele. Tak třeba si dáme Pepa Zehnílka. Pepa Zehnílka. Cože Zehnílka, takhle, Zehnílka. Web tam nemusíte dávat, mail. Mail tam musíte dávat, tak tam dáme. Jako nemusíte, kraj. Dáme si třeba, a nevím jaký kraj, třeba Slovensko dáme. Přečetl jsem a souhlasím odeslati. Pardon, že takhle mluvím, ale mě to docela baví. Teď bych řekl, že se to registrace byla uložena. Další potřebné informace vám byly zaslány na mail. Matony Radio, tak Delta Radio byla Vítejte na serveru Radio. Vaše registrace byla úspěšná. Teď. Tohle nedělejte jako první. To nemusíte, ale první dělejte návody, prosím vás. To se omlouvám. To zase mě trochu jebe. Jak vysílat přes rádio? Dáte si správně nainstalovaný Winamp. Tady si ještě stáhnete plugin. Ten plugin už máte stáhlej, to se nebojte. Tak, začneme pluginem. Jo. Tak plugin si otevřem. Tady dáme ano. Tady máte věci, tam se můžete pročíst, ale anglicky. Next, tady máte prostě jakou verzi, nebo co to je. Winamp, že ho chcete do Winampu. Next. Installer with, ano, že ho mám stáhnutý, to nejde. No, a teď si stáhnete Winamp, ten, který jste stáhovali jako první, na můj soubor. Tak, jaký pevný disk. English, no tak teda tady není česky, ale moc se omlouvám, tady to není česky, tak máme smůlu. Dáme next. Ne, jo. A Winamp. Tak, pluginy se nám stavují, installing, no prostě se to nám to instaluje. To už budete mít hotový. Já už si otevřu Winamp. Tak, mám otevřený Winamp. Takže ta instalace, protože už mám asi momentálně trochu pomalejší. Jsme zase tady zpátky a už vím, kde to je. Tak zmáčknete tady na ten Winamp menu, dáte Open a tady dáte preference. Tak, tady si najdete na dolu, tady Display Effect. A když máte stáhnutý ten plugin, a když ho nemáte stáhnutý, tak ho tady prostě nemáte. Ale my jsme si ho stahovali přece, tak otevřem. Tohle se vám otevře prostě a máte tady input takový věci. Tak, adres. Máte, to je jedno, na tohle kliknete. Ups. A máme tady adresa je tohle. Tohle je adresa a heslo to je
To je přece to na tom mailu. Pardon, že takhle mluvím, ale mě fakt jakože docela blbě. Tak, to takhle skopírujeme, encode ten necháme 1, to je timeout, kdy se nám bude vysílat potom, tak dáme 5 sekund potom. Jo, protože mám dáme 10, ne, dáme 5. Tak, a teď dáme Yellow Parges, nebo co to je. Jak se bude jmenovat to rádio? To dáme třeba rádio Božka. Božka, pardon, že takhle mluvím. Božka. Božka. Takhle. URL to je showcase, jakože se to otevře, to nemusíte, to můžete vymazat. Tohle už nemusíte nic dělat. Když tam chcete dát svůj web, nebo kde to je web, to je jedno. Dáte tady connect. A už se vám počítají sekundy. Tady máte connect and start dump. Jo, to že vždycky, když ho vypnete, tak se vám zapne automaticky. Tady máte písničky, tak pustíme nějakou písničku. To je jiná hlas. Aha. Tak nějak takhle to funguje, já umím se starším, ale tady si to klidně pohrajte. Tak, moc se omlouvám, že včera jsem to rychle ukončil a takhle, jak jste měli tohle, tak jestli jste to vypli, tak jste hrozný. To musíte úplně od znova zase. Ten port, tam musíte dát ten port přece skopírovat do toho a rádio vaše se přehrávalo, když kliknete na ten odkaz dole, ten modrej, tak tohle je vaše rádio, ale není to vaše rádio. Je to prostě nějaká skupina, kde jste se připojili. Tak a když vypnete to rádio, jakože ho vypnete úplně, tak tady vidíte rádio Božka. A teď už nevysílám, tak možná, že to tam ještě rychle najdu. Rádio Božku. Ne, to tam už nebude. Tady neměli jsme ani jeden, tak co? Rádio Božka, kde si Rádio Božka? Tak tady Rádio Božku nemáme, Rádio Bravo. Božku tady teda nemáme. A řeknu vám, jestli budete mít dobrý rádio, tak mi když tak klikněte, já třeba se na to budu koukat, nebo dám like, třeba.